Dobrý den, vítám vás opět u našeho pořadu Blesk Podcast a od mikrofonu zdraví Jiří Marek. A hnedka na úvod vás chci poprosit, pokud jste s námi spokojení a líbí se vám, co dlouhodobě děláme, tak se nestyte a odklikněte ve svých podcastových aplikacích sledovat nebo odebírat. Moc děkuji a teďka k mým dnešním hostům jsou to dvě docela šarmantní a rostomilé dámy, které mají vlastní stand-upový duo, které se jmenuje Duo docentky. Vítám tedy tady Luci Jarkovskou a Kateřinu Loškovou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Proč si říkáte duo docentky, když jenom jedna z vás je docentka? No tak jedna je docentka akademickým titulem, to je docentka Káča a já jsem docentka uměleckým jménem. Aha. To mně nedochází, uměleckým jménem. Tak lidé mají různé, nebo umělec, uměleckým, ty, uměleckým jménem, titulem prostě... Uh, uh, Znělo nám to dobře mm -hmm. a vystihuje to, vystihuje to, to uh, tu naši povahu, že vlastně děláme výzkum, zabýváme se výzkumem genderu a sexuality, mm -hmm. a uh, zároveň to prostředí je nějak hierarchizované, jsou v něm nějaké tituly. Máme jednu skutečnou docentku, jednu docentku uměleckým titulem, možná výhledově také mm -hmm. i titulem akademickým. Mm -hmm. Vy jste stand-up komičky, tematizujete, jak říkáte, vlastně svůj výzkum, otevíráte feminismus, tyhle ty témata. Tak proč zrovna tohle jste si vybrali? Myslíte si, že to není dostatečně zastoupené na té stand-upové scéně v Česku? Ale no je to spíš naopak. My jsme totiž socioložky ve skutečnosti, mm. my nejsme stand-up komičky a říkali jsme si, že by bylo dobré to, co děláme, předat více lidem. A nějakou formu, která je zábavná, srozumitelná a která je taky víc v naší režii. Protože mm -hmm. my jsme už dlouhý leta předtím, než jsme začínali s tím stand-upem, tak jsme samozřejmě dělali různí rozhovory do médií mm -hmm. a, a články do médií, ale tam to má vždycky v režii někdo jiný, mm -hmm. jako třeba teď vy, mm -hmm. co z nás vystřihnete. Když děláme stand-up, tak je to čistě jenom na nás a, a děláme si to podle sebe A ta vlastní režie a zároveň forma, která je přístupná pro lidi, nám připadala hodně sympatická. Mm -hmm. Zároveň mě na tom třeba fascinuje to, že kdysi, když jsme s tím tématem začínali a dělali jsme různé projekty, výzkumy, tak spousta lidí, kteří jsou nějak naladěni proti genderu, proti feminismu, tak říkali, co nám to cpete, jdou na to peníze daňových poplatníků. A vlastně my tady tím, co děláme, ukazujeme, že nejenom, že Uh, o to mají lidi zájem, ale ještě jsou ochotni za to zaplatit, když zaplatí vlastně vstupný na, na, naše, na naše nějaké představení. Hmm. Takže máme i vyprodáno, takže to nás jako těší, že. Super. Když se koukneme na ty vaše diváky, v obecenstvo, tak jak se to třeba měnilo? Ze začátku chodily jenom ženy a ty tam jsou i muži, nebo naopak muži se stydí, pískají na vás, hází rajčata? Ne? Nikdo nepíská, nikdo, uh, naopak všichni jsou nadšení. Chodí stabilně více žen, mm -hmm. si myslím. Mm -hmm. A... A je to publikum je takový trochu rozrůzněný. záleží, kde jsme, mm -hmm. ale i třeba věkově rozrůzněný. jakože mm -hmm. nepřevládají jenom úplně mladí lidi, co studují někde na vejšce, jak by se mohlo zdát, to by mě tak připadalo nejsnažší takový publikum, oslovený. tak ty lidi tam samozřejmě jsou, ale potom fakt lidi různých věků i výrazně starších, než jsme my, uh -huh. což mě dělá obzvlášť velkou radost. Uh -huh. že někdy je jenom představení, někdy je i diskuze a pak o to je to zajímavější, když je diskuze a když tam uh, uh, to publikum je právě jako věkově rozrůzněný a tady uh, Kateřina se právě zabývá tématem uh, žen za socialismu a uh, je tam spousta žen, který mají svoje zkušenosti třeba z 70. a 80. let, tak to je potom skvělý uh, zároveň sdílet to zase s ženama, který Uh, mají svou ženskou zkušenost z pozdější doby. Mm -hmm. Jaká témata nejlíp fungují? Čemu se nejvíc lidé smějí? Realitě. My to máme celý založený na realitě, takže se smějou od začátku do konce. A co je teda realita? No, uh, ono, jako to je jako další náš takový plán, je to, že člověk by občas poplakal si nad nerovnostma, nad tím, co... A jsou třeba i významní politici schopni říct na adresu žen, ať mm -hmm. už někdy mladých žen, někdy starých žen, žen ve středních věků, jak, jakýchkoliv žen, nebo obecně třeba i, já nevím, o, o sexuálních menšinách a podobně. A, a ono je, jako člověk by mohl plakat od rána do večera, ale vlastně, když se to trošičku posune, když se to nasvítí v určitým světle, tak nakonec uh, oni vyznívají komicky a to by neznamená, že to, co říkají, je nějak nezávažné, nebo nad tím můžeme mávnout rukou, ale můžeme se jako uvolnit aspoň tím smíchem. Takže my říkáme, my jsme, náš stand-up je vlastně nejsmutnější stand-up všech dob, protože nic jsme si nevymysleli. Všechno je to, z, jak studenti říkají, jak studenti sociologie říkají, ze skutečné reality. Takže mm -hmm. a, a, lidi s tomu vlastně smějí, ale jsou i, jsou i, je jsou i, i publikum, které potom říká, že jako bylo to dobrý, ale nemohli jsme se smát jako vlastně je to drsný, no. Různý jako třeba příklady sexuálního obtěžování nebo různého vysmívání se ženám nebo různých dezinformací v oblasti genderu a sexuality. No já si myslím, že na tohle jsou Češi jako mistři. Když se podíváte na ten humor, který provozujeme minimálně 100 let, tak je vždycky takový tragikomický, že se jako zasmějeme, že to je vtipný, ale pak si říkáte ve výsledku, to je jako dost smutný a někdy až absurdní. Jestli bych vás ještě mohl s dovolením dámy poprosit, aby naši diváci a posluchači věděli, jak to jak to zhruba vypadá, jaké máte vtipy. Můžete něco tady uvést, předvést? To my, to, my asi, to my asi nebudeme dělat. Ne, ne, pardon. Já myslím, že ono by to totiž nevyznělo. Mm -hmm. to je ta důležitá věc na tom, proč je to vtipný, tak není nutně jenom, že by to bylo vtipný napsaný, ale část tý toho, proč se lidi smějou, vzniká i z toho, že to je sdílená zkušenost, že tam jsme mm -hmm. všichni v jedné mm -hmm. místnosti. A jako jo, něco, když například, na píle, vlastně, ale vlastně to, že se nejednou člověk uvědomí, že kolem mě sedí další lidi, který to vlastně taky oslovuje, s kterýma to rezonuje, který pravděpodobně taky zažili něco takového nebo ty zkušenosti rozumějí. Já myslím, že tohle je hodně velká součást no. toho, proč to působí na ty lidi nějakým uvolňujícím dojmem, anebo naopak to má ten moment, jak říkala právě Luce, že si říkají, že to je strašný, ale pak to jako v ideálně přijde do nějakého jako momentálně aspoň očistního smíchu. A tam ta kolektivnost té věci působí, takže my jsme vlastně během covidu jsme se dost bránili různým online věcem. Neubránili jsme se úplně, Udělali jsme jednu jedinou věc uh, online, ale že jsme nechtěli dělat ty věci online, protože to sdílení v tom fyzickém prostoru tady a teď je strašně důležité. Mm -hmm, že to je nepřenositelný. Vzniká tam nějaký druh atmosféry, který mm -hmm. si myslím, že je strašně důležitý proto, aby to nějak fungovalo a i to, že jak říká Lucie, často máme i nějaké debaty potom. Buď to formálně organizovaná součást, poste na následuje debata, anebo neformálně lidi pak za náma chodí, stojíme tam ještě a klábosíme, že to je důležitá součást toho celého zážitku. Já, když jsem se na ten rozhovor připravoval, tak jsem koukal na váš Facebook a Instagram, kam umistujete takové ty fotky panenek a já jsem se tomu nesmál, nepochopil jsem to, takže to je ono, že to je jako spíš takový insiderský, nebo já jsem natvrdlý? Uh, já jsem si. Varianta B, ne, a to nemůžeme říct, takže teď to vysvětlíme. Uh, tak ono to není nutně vtip, ve smyslu, jako, že, že je to strašně humorné, že někdy to vlastně jako postihuje nějaký zážitek, který někdo má, mm -hmm. a pak uvidí jako ty panenky, který říkají ten stejný postřek nebo ten stejný mm -hmm. zážitek. Jo? Že třeba když byly kauzy uh, kolem sexuálního násilí, uh, třeba Jana Cimického a dalších jako známých lidí, tak tam byl. Jeden z těch stripů byl, že se panenka zamýšlí, jestli slovo nápadník je od slova napadat. Mm -hmm. To je celý. Jo? Takže není to, že by člověk propukl v horonský smích a řekne si: No, jo, no, jako. Jasně, nápadník a teď jako celá ta kultura je tím nějak jako prošpikovaná tím, že vlastně už v povaze toho, jak se navazují vztahy, jako o nich přemýšlíme, mluvíme. Jo, když se vezmete, já nevím, Sněhurku a sedm trpaslíků, tak nevadí, že Sněhurka byla mrtvá. Hlavně, že byla krásná, stejně si ji princ vybral za, za svou nevěstu hmm. a jako mrtvou si ji odnesl na zámek a oženil se s ní jako s mrtvou. Jo? Takže co to vlastně říká dětem o vztazích? No, takže, takže, jako k tomu ten strip odkazoval. Že to jako jsou takové postřehy o té realitě a se spoustou lidí to nějak zarezonuje. Takže se jim to líbí. Ono to vlastně ty panenky začaly za korony taky v tom, že uh, já jsem byla na chalupě, tam byly ty panenky a byly to vlastně jako jediné bytosti, s kterými člověk mohl kromě vlastní nejbližší rodiny komunikovat. Takže jsem se, uh, najednou se to tak jako, takže oni nejdřív mluvili o té, v podstatě bych řekla, realitě, Uh, rodiny zavřené za korony doma. A, to, a spousta lidí mi říkala, jo, to je úplně přesný, takhle přesně jsme to prožívali. To mě zachraňovalo. Mm -hmm. jo, takže nejdřív jsem se to na svůj Facebook, pak jsem si říkala, mohlo by se to přerodit do docentek a z korony jsme přišli víc na ty genderové a sexuální témata. Dostaňme se teďka ke feminismu. Vy jste obě silné feministky. Co ve vašem pojetí tenhle termín je? Co, co je dneska vlastně feminismus podle vás? Že i žena je lidská bytost. Mm -hmm. Jako fakt, takhle to je úplně celý. A žena je člověk. Často by to bylo naše poslední vlastně často by se zdalo, vystoupení. Že to tak není. Jo, že tady jsou lidé a pak jsou tady ženy. Mm -hmm. A. Je to... no to vlastně je že to známá kniha od Simone Simon druhé pohlaví kde ona říká pohlaví je vlastně jenom jedno a to jsou ženy protože muž je vlastně člověk mm -hmm. a co řekne muž tak je názor odborníka spisovatele inženýra když to co řekne žena je názor ženy je to subjektivní je partikulární no. nevědecký a tak kde se to teda nejvíc pozná ten rozdíl mezi muži a ženami všude to je úplně všude. Popravdu vám to přijde takhle moc? Úplně všude. Zkuste vy nám říct, kde, kde byste si myslela, že to není. A my vám řekneme, že se pletete. Mm -hmm. no to... Ne, ne, úplně vážně. Kde byste si myslel, že se ten gender neprojeví? Já bych řekl, že v práci. Ale to je tím, že mám jako velmi pozitivní zkušenost tady z Blesku. <laughs> to vám gratulujeme. Mm -hmm. V práci je to jedna z nejhorších věcí. Protože z těch ostatních, Situací se třeba dá nějak z nás odejít, jo, a z té práce, že jo, to je jako, když člověk není zrovna rentiér, tak si nemůže úplně snadno dovolit tak jen tak se zvednout a jít, jo, jako jde to samozřejmě, nežijeme v nevolnictví, ale je to hodně těžký. A tam v té práci, když fungují nějaké nerovnosti a nespravedlnosti, tak to člověk nese dost úkorně, protože je na to typicky navázaná jeho schopnost, jejich schopnost mm -hmm. se uživit. Takže to jo, je... to prostě začne Vící. při příchodu do zaměstnání, při nějakých konkurzech, kdy v podstatě na to byly dělané výzkumy, které ukazují, že jak pod něčím podepsaná žena, tak už automaticky lidi, i když v podstatě nechtějí, jako nevědomá věc, hodnotě eh, produkty pod kterými je podepsaný muž než produkty, pod kterými má podepsaná žena. Takže čistě už prostě to, že někdo ví, že jste muž nebo žena, tak už jako ovlivňuje to očekávání, jo? že vlastně od muže se čeká jakoby víc. víc. Je úplně jako sebereflexivně vlastní kritiku, že to není jako, že ti zlí to tak dělají, protože to nevědí a my to tak neděláme, protože jsme feministka, jsme poučený, Jo, Já jsem si to uvědomila ve své vlastní výuce, že toto jsem vlastně dělala, že když jsem měla přednášku, učila jsem a viděla jsem, holku, která se zamyšleně kouká z okna, tak jsem si říkala, ta se určitě nepřipravila, určitě není dost chytrá, aby pochopila to, o čem se tady bavíme. Jo. A když to stejný dělal kluk, tak jsem si říkala, jejda, já určitě říkám nějaký nesmysl, on určitě má načteno ještě víc než já a teď se tady nudí. Jo, a pak mně to došlo, že vlastně Takhle člověka, který se prostě kouká z okna, hodnotím na základě toho, jak, jaký, ho je deklar, jaký deklaruje své po, pohlavě, to muž nebo žena. A a vlastně, se, a vlastně to velice pomohlo, když jsem se tím uklidňovala, když jsem si sama sobě řekla: Ty vůbec nevíš, proč oni se koukají z okna. Tak to nepředjímej. Mm -hmm. Mě teďka dopadla myšlenka, jak jste o tom mluvila, že to je možná daný i tím, jak děti jsou vychováni, že, že holčičky jsou princezny a kluci jsou rošťáci. že už se to takhle jako o to odvíjí. Ale chtěl jsem mluvit o něčem jiném. To, co vy vlastně popisujete, je pro spoustu lidí. Mm, jako něco velmi povrchního, nepochopitelného. Přijde že, že feministky brojí proti věcem, proti něčemu, co tady prostě není, co je prostě zažitý. Tak existuje podle vás z tohoto cesta ven, jak zničit tady tyhle ty stereotypy? Tak oni se proměňují postupně. Ono v lidský jednání, chování, vnímání se nedá změnit ze dne na den. A když se na to člověk podívá v další Historický perspektivy, tak ty věci se postupně proměňují. Neznamená mm -hmm. to, že to je jenom nějaký lineární progres od hrůzy mm -hmm. k kráji. ono tam je spousta backlashů a návratů zpátky, ale určitě je lepší být ženou teď, než být ženou před stolety, když člověk odhlídne od jakýchkoliv jiných kategorií, třeba třídy. Jako být bohatá žena v minulosti, jistě nebylo jako obrovské utrpení, ale Uh, pořád jako uh, to bylo horší než být bohatý muž. A teď zase, uh -huh. jako, že, že ty rozdíly třídní uh -huh. třeba jsou v nějakých částech světa menší než v jiných. A potom je snažší říct, že je lepší být žena teď uh -huh. než. Třeba v 19. století. Určitě se to obrovským způsobem posouvá jako ku předu, protože to, co jsem, jako když jsme začali u té práce, tak jsem řekla první, jako že nějak vás hodnotí nebo vůbec si do toho vloží nějaké očekávání. Druhá věc je, že třeba, co byl úplný standard a všichni to odkývali, bylo to, že se žen ptali na to, jak budete práci kloubit s rodinou. Což teoreticky, nebo co, což víme prakticky, že se děje občas i dnes. Nicméně, už je to zákoně jako nelegální. To prostě v zákoně je jasně daný, že na toto se zaměstnavatel nesmí ptát. Jo? A Uh, vlastně zase to není jenom jako nějaký požadavek feministek na to, že nesmíte diskriminovat ženy. To je v podstatě a tu, pro, o tom je feminismus pro mě. Že je o tom, aby se jako obecně ve společnosti žilo jako lépe. Mm -hmm. Abychom na sebe jako mysleli a řekli si, fajn, tak jako společnost potřebujeme, aby tady uh, se rodili nějaké děti. Tudíž za to nemůžeme trestat ženy, že je porodili. Ale jako společnost si řekneme, lidi mají děti a lidi mají zaměstnání a o obě dvě ty kategorie těch lidí se budeme nějak jako uh, starat, ale nebudeme navzájem... Ty kategorie vylučovat, což se dost často děje. Že prostě mm. bezdětně ženě se řekne, ty si kariéristka, nemyslíš na ten rozvoj společnosti, protože přeci děti potřebujeme. A když ty děti má, tak se jí zase řekne, no, tak to asi práci jako nezvládneš dostatečně dobře, nebo budeš běžet z práce domů. Přitom to se zase z výzkumu ukazuje, že nejefektivnějšími zaměstnanci jsou uh, jako ženy s dětmi, které neprokrastinují, snaží se tu práci odvést v co nejkratší, nejefektivnější jako formě, mm -hmm. uh, aby pak mohli mít třeba nějaký jako volný čas s dětmi a zařídit spoustu dalších věcí. Takže uh, že zase zaměstnanec jako takový uvažuje se o něm zdánlivě neutrálně, ale je to v podstatě odpovídá to představám o muži. Je flexibilní, nemá na starosti rodinu. Když rodinu má, tak to ale neznamená, že musí běhat ve 4 hodiny do školky. A ve chvíli, kdy se třeba i tohle to začne jakoby přeměňovat, že zaměstnanec může být vlastně skvělý v tom, že je efektivní. Mm -hmm. A nutně, že třeba i ta flexibilita má jako dvě strany. Na jednu stranu je fajn, že může zaměstnanec někam odjet, na druhou stranu vám taky může snadnout test, když je tak flexibilně najde si lepší zaměstnání. Takže ty charakteristiky, jako ty stereotypy vlastně stojí tady na, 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 na takovém tom jako zacementování našich představ o světě, mužích a ženách a tom, jak má vypadat, já nevím, zaměstnanec, umělec, spisovatel a tak dál. S čím já se také poměrně často setkávám, je, že když už nějaká žena je silná feministka v tom smyslu, že chce stejná právo pro sebe i pro svého partnera a pro ostatní v okolí, tak je pro ní těžké sehnat toho muže. Někoho, kdo s ní prostě vydrží a bere ji takovou, jaká je, že často se vůči němu nějak jako vymezuje, říká mu ty věci, opravuje ho, prostě chce, aby to bylo doma stejně pro oba. A pak se stává, že ty ženy zůstávají sami. Často to vidím právě 35 let a plus, že jako muži, kteří to akceptují, nejsou v téhle generaci. Vnímáte to taky? Že... Ne. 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 to <laughs> Je to jenom můj postřeh. Pardon. Jako to byste asi musel mluvit o e, vašich kamarádkách nebo kamarádech, který to takhle měli. Já obecně vidím různé jako Uh, boje a zápasy v partnerstvích, které ale většinou stojí na úplně jiných věcech, než mm -hmm. by někdo byl strašně radikální feministka, která mužovi nakázala, že musí věci dělat stejně jako ona, což tak ve výsledku jako nikdy není. Vždycky jsou lidi různí a vždycky je třeba, aby se jako domluvili na tom, jak si co zorganizují. A naopak toho výzkumy, který si dělali ve Spojených státech, jako reprezentativní. To znamená, už se nebavíme o tom, kdo má nějaký kamarády, kdo co vidí, jsme, což je taky jo, po, nějaký poznatek, ale. A z těch výzkumů vyplývalo, že nejstabilnější a nejspokojnější manželství partnerství jsou ty, kde se muži v čím větší, tím lepší míře podílejí na domácích pracích. To znamená, že jako, jak, jak to z, jo, změřit, tak se ptáme na to, kolik hodin se tráví, jaký má činnost na domácích prací a ukázalo se, tam, kde ty muže se nejvíc podílejí, tak ty partnerství jsou stabilní a spokojení. A oba tam jsou spokojní, mm -hmm. že ten muž tam trpí pod nějakým míhem a ta žena se jako mm -hmm. výská, protože to znamená pořád, že jako oba dělají, ale už to, je, že to není jen ta žena. Že mají i lepší sex. Mm -hmm. Takže to je jako fajn vědět, že to neznamená, že feministka je nějaká hrozná dračice, která nad váma bude stát sknutou a když z neutřete hrneček, tak řekne: No, já se s tebou ale musím rozejít. A tak to, to samozřejmě není. Jo. Mm -hmm. To je takový trošku jako nějaký vypjatý obraz, který tak člověku naskočí, protože aspoň v tom českém prostředí se to slovo feministka spoje s nějakou jako harpí, mm -hmm. driáčnicí a jo, tak jako jasně, očerněme tuto ženu co nejvíc, abychom se vůbec nemuseli zabývat tím, co říká a jaký vlastně požadavky nejenom pro sebe, ale pro tu společnost vlastně má, tak jako těma přídavnýma jména, poslední žena jako dost takhle uh, odstraní, ale ono to tak není, to je fakt taková karikatura, která tady vesele žije příjemně od 90. let, ale ale ta to taková, no ona to, a ono totiž ani... spíš jako uh, obecně uh, představa o třeba manželství byla hodně patriarchálně vždycky zatížena, nebo, od, nebo ona vycházela z toho, že tu byl patriarchát a manželství jako instituce vlastně říká, jako žena nejspíš bude závislá, nebude vydělávat, protože ví ta společnost, jako, teď jsme jako 100 let zpátky, jo, no. ani moc neumožňuje a muž ji musí zabezpečit a musí zabezpečit taky ty děti. No. A svým způsobem ona jako spadne do jeho područí. Takže si vezme jeho jméno, děti si vezmou jeho jméno. A dokonce v zákoně bylo uzákoněno spravedlivé bytí žen. Takže tak, jak dnes, do dneska si třeba někteří lidi myslí, že občas jako spravedlivě se může plácnout dítě, potrestat, tak v té době se to vztahovalo ještě i na ženy. A ten vývoj jako jde jasně k tomu, že ženy už ne, jednoho dne snad ani děti už ne. Mm -hmm. a, ale bylo to prostě tak, že ten muž byl skutečně tou hlavou rodiny, všichni měli jeho jméno, on měl tu povinnost je nějak zabezpečit, pak se případně dělil při rozvodu, když už teda vůbec byl rozvod umožněný, tak se majetek dělil na polovinu, že třeba většinu toho příjmu přinesl muž. No ale vlastně nějakým způsobem jako to bylo nerovný. Jo, dneska mluvíme víc o partnerství. Jo? takže proč vůbec bychom měli přicházet do partnerství s tím, že to nějak je věc ženy, že zabezpečí děti, teplé večeře, úklid a ty další věci. A muž vydělá. Jo. Když to partnerství, tak bychom tam měli přijít s tím, že každý přinese něco a jak přesně s to rozdělíme, to se, to se nějakým způsobem vyjedná. Ono to byla možná špatně položená otázka, děkuji, že jste trošku vysvětlila ty harpie. Já jsem to myslel spíš tím způsobem, že ty ženy mají nějaké feministické ideály, něco s čím jako žijí a pak třeba i vstupují do toho partnerství, ale pak jako v té realitě to nefunguje, že pak přijde na slova těch babiček, který říkají, no když mu uvaříš, když prostě vypereš, tak on bude spokojený, mm -hmm. nebudete se hádat. A co ona? No, to je to právě, právě to, jo, že, že jako ono to tak určitě bude fungovat a on bude náramně spokojený a je úplně jedno, jestli ona bude nebo nebude spokojená a ten nárok vlastně přišel, se posunul, právě co říká i Káča o tom, jak to přerozdělení těch domácích prací vedlo nejen k spokojenějšímu sexu, ale hmm. právě k spokojenějšímu jako partnerství, jako vztahu. A jo. vidíte, že se to třeba mění, jako by na těch ženách, že, že ty ženy ve vašem věku právě ustoupí, ale co už jsou třeba mladší generace, tak ty si to nenechají vzít prostě ten chlap musí dát stejně jako oni. Nebo to nejde asi. Nikdy fungujen, nenaměříte že... přesně stejně. Jo? A je to, jako, jo, když se budete bavit o tom, kdo co dělá, tak někdo strašně rád umývá koupelnu mm -hmm. a, ano. a někdo strašně rád vyndává myčku. Ano. A teď, jako, když si řekneme, no, a, ně, a někdo jako něco úplně nenávidí, že mm -hmm. mm -hmm. žehlení, a někdo to naopak miluje. Jo? Takže někdo se u toho jako kdyby odpočná teď jako jak to chcete, jako máme mít stejné množství toho, co nemáme rádi, i toho, co máme rádi, nebo když ty tohle děláš rád, tak to pro tebe vlastně není tak moc práce, nebo jak jo. Je to, jako co si myslím, že je jako náročný, je určitě právě to vyjednávání, že to není samozřejmost. Jo, takže dřív, když to byla prostě samozřejmost, chlap měl volno a žena šla žehlit. Nebo udělám si volno, abych mohla žehlit, jo. A, a tohle to se jako proměňuje a něčím je to náročný, protože to není samozřejmé, ale když se to vyjedná, tak je v tom lidem líp. Není to na, není to na náklady té ženy. Jo? Ja, jasně, když ona se ve všem přizpůsobí a nebude řešit to, co potřebuje ona, a udělá pomyšlení chlapovi, tak určitě chlap bude spokojený. Jako to, to, to se asi shodneme. No, ale, ale nebude to partnerství. Ale, a taky ale záleží, jako co by ten chlap chtěl. Kdyby třeba chtěl mít někoho, kdo si s ním mm. dobře popovídá. Mm -hmm. a I bude takový muži jsou. I takový muži existují. Okay. A, a kdo si třeba užije sex, tak takový člověk, už ta žena, která je stýraná tou pracou, už nebude ona, že mm. už nebude mít kapacitu. Že jo? Všichni máme nějakou kapacitu individuální, to může trochu lišit, ale když člověk prostě nemá odpočinek, tak uh, jako nemá kapacitu na to vést zajímavý hovory s partnerem nebo mít jako super rajcovní sex, protože prostě fakt už se nedostává sil. Tak jestli teda o to je zájem v tom partnerském vztahu, aby se toto provozovalo, hmm. zájem teďka myslím ze strany toho muže, tak se musí nějak přerozdělit to penzum práce, která se, kterou je potřeba odvést, že? protože to někdo to udělat musí. To je vlastně to, co jsme říkali s tou sněhorkou, no. že jako, aby jsme mužům nekřivdili, ne každý chce mrtvou krásku ve skleněné rakvi. Mm -hmm. Já jako s váma absolutně souhlasím všechno, co říkáte, jenom bych trošku dodal, Četl jsem knížku, ta se jmenuje Matky nemusí být čílené a tam je základní jako věc, kdy oni učí toho muže i ženu, jak se rozdělají domácí práce a tedy všechno. A říkají, že ten čas ženy i čas muže je úplně stejný že muži prostě mají někde zakódováno, že ten jejich čas je významnější a takhle vlastně přemýšlí a nevěnují pět minut tomu, aby vynesli odpadky. Já teda to, to mám v sobě taky, já snažím se s tím pracovat, ale doporučuju knížku a máte pravdu samozřejmě. Přesuníme se k něčemu jinému. A když jsme si spolu psali, co můžeme řešit, tak mě zaujalo jedno téma, a to bylo manželství pro někoho. Teďka ve veřejném prostoru se řeší manželství pro všechny, manželství pro geje pro lesby. Jaký je na to váš názor? No, Ono to právě souvisí s, s tím, co jsem říkala, že třeba jsou ženy, pro které, byla, nebo i muži, pro které manželství jako takové jako instituce není nějak zvlášť atraktivní. Právě něčím tím, že svým způsobem počítá s určitou nerovností, lidi nějakým způsobem znesvobodňuje a to vlastně i jako ukazovaly ty statistiky jako nárůst vlastně kohabitujících osob, kteří se jako neberou. Jo. Mm -hmm. A nicméně, vlastně teď je tady iniciativa Manželství pro všechny, kdy chtějí manželství jako instituci pro sebe i osoby stejného pohlaví. Mm -hmm. A teď je tady otázka, jako přiznat, nepřiznat, uzákonit. No a jako z jedné strany to vypadá jako naprosto důležitý legitimní požadavek, přesně z, té, z, z, z toho důvodu těch rovných práv a toho, co to třeba znamená pro děti, které žijou v těch partnerských vztazích. A zase tady je nutný zdůraz, to nejsou nějaké potenciální děti, které by se mohly narodit. To jsou už stovky tisíce dětí, které v takových vztazích prostě žijí hmm. a měly by mít legální, legálně upravený vztah k oběma těm rodičům, s kterými žijí. A, a takže vlastně to, a, jako z pohledu jako, a, řekněme, určitého proudu feminismu nebo m, představy o rovných příležitostech, to manželství a, svým způsobem je něco co spíš jako, že vlastně bychom, že ča, už dělá čas, společnosti by třeba přivítala registrované partnerství pro všechny mm -hmm. a manželství jen pro ty, kteří tomu chtějí přidat nějaký romantický jako nádech. Jo? A zároveň si myslím, že vlastně Obránci, řekněme, nějakých konzervativních jako představ by mohli velmi vytěžit tady z té snahy organizací, jako jsme Fair a dalších, kteří usilují o manželství pro všechny, protože právě říkají: To je krásná instituce. To, co část feminismu třeba už říká, ne, je to jako patriarchální instituce, kde ženy se musí vzdát svého jména, musí jsou jako kdyby. I, i v tom, je to v tom jazyku, jako žena je. Daná, vdaná, mm -hmm. muž se ožení, muž má ženu, ale žena se neomuží. Mm -hmm. Proč? Proč je tam tady, ten, tady ta jazyková divná disbalance plus to ová vejméně, což jako je ten přívlastek, že mu jako kdyby patří, a tak oni vlastně najednou přicházejí s nápadem, jako pojďme se na to podívat ještě z jiné perspektivy. Pro nás je to něco symbolicky důležitého, co vlastně zase může uh, inspirovat i... Uh, tu část veřejnosti, která vlastně na to nahlíží, jako čistě na nějaký smluvní administrativní uh, jako akt. no to třeba tak časem mají dopadne, že manželství bude pro všechny a okrát si budou moc vybrat, jestli to bude partnerství nebo svatba s vlečkou a neohlenou tváří. Um, také na svých stand často mluvíte o sexuální výchově. Jak my jsme na tom se sexuální výchovou? Já si pamatuju v šesté třídě, že nám pouštěli děsivou kazetu, kde jsme viděli porod a všechno dohromady a přitom jsme to jako to byl ještě z těch šťastnějších. Protože porod ten, to je jako jedna část v podstatě po generace, jako bych řekla od hmm. nás až po současné dvacátníky viděla teda porod a druhá část ta méně šťastná viděla hmm. film Němý výkřik, takže viděla film o potratech. Ježiště. Takže který je samozřejmě ještě mnohem jako emocionálně drastičtější hmm. a vys, jako vysilující a místo aby jako mladým lidem sdělil sex je rádní věc a je dobrý v něm jako zachovat určitá pravidla, zajímat se o souhlas, být otevřený k určitým věcem, zároveň nějak jako obezřetný a citlivý, obezřetná a citlivá, tak místo toho je jako viděstí viděs je chorobama, potratama a vlastně i porodama. K, který jako, já nevím, co přesně byl jako cíl těch tvůrců toho porodu, ale jako lety děcka nepotřebují, si myslím, úplně. Není to to, co by, jako nějak, o co by se strašně zajímali, jako vidět přesně, naturalisticky, jak se rodí to dítě. Pardon, že vám do toho vstupím. Není to spíš takový, že se snaží ti učitele nebo snažili ty lidi jako odradit, že jako byl Určitě. strašný strašák, aby neotěhotněla. No. Určitě, no, no t, nebo to jsou i ty uh, pohlavní choroby, jo, že vlastně jako sex nejdřív neexistuje, jo, když se děti ptají, tak no, no to máš ještě času do, zeptej se, až budeš starší, jo, nebo když se zeptají ve škole, zeptej se doma, když se zeptají tatínka, ten řekne, zeptej se maminka, dítě pochopí, že to je nějaká, jako, nějaký tabu, jo. Mm -hmm. Pak najednou sex existuje, najednou, jako když se to blíží, jako když se blíží ten 12., 13., 14., 15. rok, když už je to legální a dospělí si uvědomí, tak a teď to naše dítě, kterému jsme nic neřekli, bude chtít mít ten sex. jo. Co, co, co máme udělat? No tak musíme ho vystrašit, patřičně musíme mu říct, že je to hrůza, jaký všechny choroby může dostat, což jsou ča, jako některé programy. Když lidi chodí do škol dělat programy, tak ukazují prostě na velkých slajdech obrovský v nadživotní velikosti zvětšený prostě fotografie pohlavních chorob mm. a říkají jako lidem, tohle se vám stane, když budete mít s někým sex, jo. V té to neexistovalo najednou, je to úplný horor, A většinou to funguje, funguje jak? No, tak ti lidi se úplně zavřou. Jo. Řeknou, tohle je strašný, a, ale místo aby se naučili, jako co to znamená třeba mít konsenzuální sex, jak to poznat, jak si opatřit antikoncepci, jak si to udělat, aby to bylo jako hezký a aby to šlo tam, kde já to chci mít, kam já chci dojít, tak místo toho se naučí jako vlastně zavřít taky ty oči. Hmm. Když jsme u těch dětí, tak nepomáhá taky tomu to nazvat pravými jmény, ty pohlavní orgány, že je plejáda pojmů, jak to muži i ženy nazývají, tak není to lepší říct, tohle je prostě pindík, tohle je... Jo, jo, ono to určitě ne? začíná právě už, jako v podstatě, když kdy začít dělat sexuální výchovu, prostě od narození a děláte ji vlastně tím, že jako učíte to dítě, nějakému pozitivnímu vztahu k celému svýmu tělu, hmm. včetně těch pohlavních orgánů. že to je takový to jako hlavička, ručičky, ukaž, kde máš nožičku, jakmile má se to dostane k těm pohlavním orgánům, tak je to takový jako mlžení a buď jsou to ty pindíci a pipinky, anebo a je to tam dole. Jenom. Mm -hmm. Umej se taky tam dole. A co je lepší, pindíci a pipinky, než tam dole? Uh, no, penis ale, a vagina. Fakt rovnou takhle jim říkat jo? penis a vagina? penis a vagina. Minimálně se ujistit, že to dítě ví, že se to tak jmenuje. Jo? Taky říkáte třeba kebulka, ale víte, že to dítě ví, že to je hlava. A co je špatné na, na pindíkové a na pipince? Nic na tom není špatného. Ale pokud se to dítě nenaučí, jak se ten orgán doopravdy jmenuje, a pokud hlavně s jakou emocí to vysvěd, vyslovujete, jo? Mm -hmm. že vlastně to malinkatý dítě hodně jako cítí, jako když říkáte, pindík, je, když je takový zesměšňující, je to taková jako sranda, tak vlastně jako cítí, že ně, něco mm -hmm. s tím orgánem pohlavním je jinak než s rukou. jo že vlastně jako nemůže to tak otevřeně říct. Jo? A vlastně ukazuje se, že děti, které jako mají uh, dobrý vztah k svému tělu a nemají problém se svýma pohlavníma orgány, tak jednak jsou uh, trošku jako obrněnější proti sexuálnímu zneužívání a ve chvíli, kdy se jim cokoliv stane, což nemusí být nutně zneužití, ale třeba i nemoc. Jo? Mm -hmm. Že to dokážou po popsat, nestydí se říct, mě to tam svědí. A vy to potřebujete jako rodič vědět, jo? Mm -hmm. nebo jako pečovatel, že s tím dítětem se něco děje. A potřebujete zakročit lépe dříve než později, ale když ty děti se stydí, tak vám to neřeknou, až když už to nejde vydržet. A pak už je třeba jako, už to horší. No, takže jako a na pindících a pipinkách, jako, je, je, já říkám, raději s, s nadšením a, a pozitivní emocí pindík, než s odporem penis. Jo, nebo vagína, vulva, mm -hmm. když vám to nejde. Jednak se to dá teda nacvičit, když to zopakujete mockrát, tak pak vám to přijde jako úplně normální slovo. Aha. Který to samozřejmě bylo celou dobu, Ej. ale u člověku i samotnému přijde tak. No a když uh, uh, když to nějak nejde, tak klidně nějak jinak, ale hlavně ne je to ticho a hlavně ne je to sebezapření. Jenom tady pořád mlčíte, Katko, na ne, čím přemýšlíte? Vy se ptáte na témata, kterým se věnuje Lucie, a protože já s tímto odbornost, mm -hmm. tak nechám mluvit Luci, když jsou to témata, kterými se zabývá ona. Tak já vám dám slovo. Co si myslíte, že by ještě mělo v tomhle rozhovoru zaznít, co je důležité, co jsme nezmínili? Takové věcí důležité. Tak zkuste něco vybrat. Kdybych měl vybrat jednu věc, vy jste mm -hmm. se ptal, co je pro mě no, pro nás feminismus. Mm -hmm. A kdybyste se podobně zeptal, co je pro mě nejdůležitější právo? který feminismus vydobil jej hodně, těžko se v tom vybírá, reprodukční práva. Mm -hmm. Rozhodně reprodukční práva, protože bez nich, anebo když jsou okleštěný, tak to úplně dramaticky zasahuje do života žen. A jako tím neříkám, vemte, že nám volební právo, nebo právo vydělávat peníze, nebo právo struvat, to neříkám, ale ty reprodukční práva jsou právě proto, že se týkají těla a právě proto, že se týkají dlouhé budoucnosti té ženy, protože když bude mít dítě, když ho nechce nebo nemůže mít, tak jí to ovlivní na, na mnoho desítek let dopředu, změní to život. Když tyhle ty práva se ženám vezmou, mhm. tak to zničí jejich život a zároveň to, jak ty společnosti přistupují k reprodukčním právám žen, tak ukazuje něco o tom, jak ty společnosti jsou nastaveny jako takový. Protože v tomhle by se daly ty reprodukční práva žen brát jako nějaký barometr toho, jaký jiný práva jiným zranitelným skupinám lidí ta společnost odepírá, nebo hned bude odepírat, protože není vůbec náhodou, že když ve společnosti se oklešťují reprodukční práva žen, tak to taky znamená hodně špatné věci pro lidi, kteří jsou chudí, pro lidi, kteří jsou rasově nebo etnicky menšinoví, nechci a sexuálně menšinoví. Jako takový společnost se těmto lidem taky nebude žít dobře, protože ta společnost, která bere reprodukční práva ženám, tak to je společnost, která chce určovat, jaký lidi můžou mít životy v těch nejintimnějších složkách svý osobnosti a v tom, co se na to všechno dalšího nabaluje. Takže pro mě je důležitý, že se to téma reprodukčních práv znova otevírá i ve společnosti, jako je Česko, mm -hmm. který se zdá, že je liberální, že je v pohodě, že tady nic jako nehrozí, jako že by nám někdo něco bral, nebo to všechno. V... Zatím, zatím nehrozí úplně nějak akutně, ale mějme se na pozoru, protože mm -hmm. když se člověk rozhlídne nejenom za hranice bezprostředně, tak víme všichni Polsko, jak to vypadá v Polsku, ano. víme, že na Slovensku bylo několik mnoho pokusů o to taky reprodukční práva zkrouhnout, když se podíváme, co se děje ve Spojených státech, tak vidíme, že teď možná jsme na nějaké um, trajektory vývoje um, lidské společnosti, která jako není úplně otevírající se, podporující liberálně, ale spíš se zrepresivňuje, uh, zkonzervativně stradičně v tom nejhorším slova smyslu, tak spíš mi připadá důležité nemyslet si, že máme jako navždy vyhráno, být na pozoru a být uh, vlastně Uvědomovat si, nejenom pro ženy, ale i pro muže, že toto jsou důležitý práva, který se nesmí ztratit z té společnosti, protože to v důsledku bude mít dopady, negativní dopady i na životy dalších lidí, nejenom těch konkrétních žen, které nebudou mít reprodukční možnosti. Já moc děkuji za tuto vsuvku, děkuji, že jste přišli do našeho pořadu Blesk podcast. To bylo duo docentky Lucie Jarkovská a Kateřina Lišková. Děkujeme za pozvání. Moc děkujeme. Moc děkuji dámy a vám děkuji, že jste nás doposlouchali, dosledovali a přemýšlejte nad tím, jak byste mohli pomoci doma své ženě. Přemýšlejte nad tím, jestli i, svému až, muži. Jestli i svému muži a přemýšlejte nad tím, jestli děláte dost v tom vztahu. Mějte se fajn.